Miloš Hinšt studoval na dramatickém a klavírním oddělení konzervatoře v Brně. Po působení v Jihlavě a Ostravě se do Brna vrátil. V roce 1959 se stal uměleckým šéfem Mahenovy činohry a přivedl ji mezi naše přední divadelní scény. V 60. letech uhájil existenci divadelní katedry na JAMU a vedl ji celých 10 let. Mimo jiné prosadil výuku režie, dramaturgie, divadelní teorie a syntetických divadelních žánrů. Miloš Hinšt patří k nejvýznamnějším osobnostem českého poválečného divadla. Ludvík Podešť studoval skladbu na Brněnské konzervatoři a hudební vědu u profesora Bohumíra Štědroně na Masarykově univerzitě. V roce 1948 se stal hudebním redaktorem brněnského rozhlasového studia. Do jeho široké žánrové palety patřily skladby klavírní, komorní, orchestrální, suity, kantáty, písně estrádní i taneční. V Brně též spolupracoval jako sbormistr s mládežnickým souborem Radost. Tiskem vyšlo na 150 jeho skladeb a na deskách přes 60. Mezi nimi je ještě dnes hraný šlágr 60. let Babičko, nauč mě Charleston. Libuše Geprtová byla pozoruhodnou osobností českého filmu, televize, rozhlasu a divadla. Její nejslavnější rolí se stala bezesporu postava bláznivé Viktorky v televizní verzi Babičky Boženy Němcové. Vystudovala učitelský ústav a několik let učila na základních školách. Před studiem herectví dala přednost umělecké praxi. Již ve 20 letech byla obsazena do špionážního dramatu Kohout plaší smrt a do detektivky, kde alibi nestačí. Několik let hrála také v brněnské činohře, kde vytvořila řadu nezapomenutelných rolí. Josef Ulehla studoval na Slovanském gymnáziu a na učitelském ústavu v Brně. Poté vyučoval přírodovědné obory na obecných a měšťanských školách na Moravě. Napsal řadu monografií, učebnic a překladů cizojazyčných publikací. Ve své pedagogice vycházel z myšlenek anglického pedagoga Herberta Spencera, byl proti trpnému přijímání poznatků. Prosazoval názor, že ve škole je třeba využívat přirozené zvídavosti žáků a vzdělávací postup má probíhat formou samoučení. Narodil se na Štědrý den před 670 lety a byl vzorem pro mnoho mladých cyklistů. V roce 1964 ve svých 21 letech vyhrál závod Míru, tehdejší největší amatérský cyklistický závod. Vyrovnal se i profesionálům, například na závodě okolo Rakouska nebo na velké ceně Limanité. Jeho sportovní kariéra je spojena s armádním sportovním oddílem Dukla Brno, kde později pracoval také jako trenér. Po odchodu do důchodu působil Jan Smolík jako traťový komisař na Masarykově okruhu. V roce 2013 byl odměněn cenou města Brna a Český olympijský výbor mu o rok později udělil cenu Fair Play. Na Štědrý den roku 1946 v 9:00 se na křižovatce ulic Kobližná, Rooseveltova a Divadelní sešel oblastní policejní velitel, bezpečnostní referent Ústředního národního města Brna, místopředseda brněnského autoklubu a řada dalších důležitých veřejných osob. Za všeobecné pozornosti občanů Brna zde bylo zprovozněno první světelné návěstidlo v moravské metropoli. První semafory se sice už podobaly těm dnešním, v moderní podobě se však na našich silnicích začaly objevovat až v roce 1967, kdy vstoupila v platnost nová vyhláška o pravidlech silničního provozu.